se si kousneš, cítíš docela dobrou čokoládu a pak přichází takovej ten moment, se kterým se prostě setkáváš často s různýma sladkýma jídlama. Vychutnáváš si pohodový fajnový jídlo a najednou někdo rozkopne dveře a zdár, kurva, já jsem Rozinka, vole! Tady to máš, ty čuráku, jen si dej, vole! A najednou máš prostě v držce cítíš jenom tu Rozinku, která z nějakého důvodu je tak hrozně agresivní, že úplně všechno rozbije, prostě najednou necítíš nic jiného, jenom, vole, Rozinku. Kdybyste nevěděli, jsem tak trochu Marvel fanoušek. Masterbest je kouzelný místo. Mezi Challengerem a mezi Diamondem se skrývá kouzelný místo na světě, kterému se říká Master Tier. Kde se dějou šílený věci, kterým by normální člověk ani nevěřil? 40k damage do zera, to není úplně špatný. Ty mi ty honory. Já čekám. Ne, mě to nevadí, já mám času dost, já si jdu vařit kafe. Já jsem měl největší damage ve hře, 21-2-10 a nedostal jsem jediný honor. Šujně, ty vole. Je, tohle Extatus 2013, teda, jenom pro představu, a amerikánský youtuber napravo, že jo? Amerikánský a youtuber, řídící, no. řídící pan e-sportu v Entropiku úplně nalevo, a pohár drží Esito, že jo, jungler, a na midu ten vykašenej byl Russo. Vždycky. Jsou věci, které se nemění, teda. A ten jediný, který má vlastně 2 roky starý dres, který měl starý logo, nebo mamka. Jedno z toho. Já, protože my jsme tam přespávali, nebo něco takového možná, kvůli nějaký lance, si začínám vzpomínat. Jakože Extatus našel hotel a zhodou okolností to byla babička Mozio. No, jako v té době. Marný volá, sehnal se ba hotel. V té době prostě to bylo, ale borci vole, hrajem v Praze, tak budem prostě tady spát u mě, že jo? Jako to nebylo, ale to, že bys ale to byl tak někde fungovalo, hotel, no, nebo tak. Jako a to byla pravda. Já vím, já si to pamatuju, já si dělám prdel jenom pro kontext a pro diváky, že jo? Pro fanoušky. Ale Kuba vlastně říkal, ale ty vole, co to profíci, ti můžeš, přece nemůže jít o Elo v solo queue, ne? Ti si chtějí, vole, zahrát něco natrénovat. A já říkám, ho, Holenku, tak to asi jako... říkal celý život. Takhle to funguje možná, když jsi v Lecku, ale ne, když to jako... jsem si říkal právě celý život. Když potkáš lidzráče, tak už mu nejde o Elo. Ale oni jsou blázni v tom solo queue. Jako fakt? Jako brutálně blázni. Ono záleží asi jak do. Kámo, tak... No, záleží. Protože... Já pocit, že Mára má extrémně v piči, jako. Když se podíváš. No taky má, ale taky tě dokáže 50 minut pingovat, sír. Tady Warwick není! Není! Ne, ne, ne! Pomoc! Ne! Šulín! Co je ty píču? Jaký máš názor na Mordekaisera? Píše mi Best Mordekaiser.cz. No tak to je champion pro největší chlapáky. Podle mě, jako kdyby nevím, co mejníš, nevím, jaký je tvůj nejoblíbenější champion, ale na rovinu říkám, že ten, kdo mejní Mordekaisera, je podle mě určitě jako ten největší alfa samec, široko daleko. A měl by to být prostě pravděpodobně absolutní vrchol potravinového řetězce mezi League of Legends. Co je nejvíc broken postava v LoLku teďka? A nesmí říct Vi. Tak jo, dejme chvilku. Zeri. Nebo? Ne, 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 ne. No to musí být Vi. Vždycky v Praze, sluníčko, paraplíčko, vole, pivečko na pláži, usměvaví lidé, ty vole, Vysočina, bouřka, tornádo, vole, Nazgulové, Sauronovo oko, díra v zemi, ty vole. Uvedete Excel, protože u Excelu jsem věděl, že třeba ten VTO, co tam byl, takže je to takový trošičku, no, prostě nedá se koučovat ten člověk, je trošičku vymrdaný v hlavě. Asi. Nevím, jestli stíhám recall. Nezabíjej ho ještě! Ještě ho nezabíjej! Ještě ne! Ještě ne! Ještě ne! Jde se jít na Kvído. Okej. Okay. Já si připadám jak Elešaman. Chlapci, víte, že nemám zaplý nic na cooldowny, že jo? Já nemám zaplý nic. Tady jsem pan Čutu s náma. Kozina? Jo.
Yeah. Já mám stun. Já se nemůžu vejbat takové. Dobrý, nemusíte fightit, jo? Pušujeme. Tady jsi soulnula, věš? Co do píči? Co? Já jak mám hrozně moc AP, tak tady jsi soulnula právě, věš? Sorry, sorry. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover. Tu tu tu, tu tu tu. Haha! Nikdo nic a tvoje venkovní kamera ve dvě ráno. Mladí mají, viď? TikTok no, ještě do toho, taky je abuse. Za mě já jsem musel klikat perfektně, být position perfektně, všecko perfektně, abych nedostal vanku. Žádnou Yumi si tehdy neznal! No a to jsem, to Nautilus by tě takhle strčil ti ten, tu kotvu do zadku a jsi mrtvej. Takže kámo, ty mě utvrzuješ v tom, že to bude nejvíc boomer díl, který tady kdy byl. Aha. Nemá, protože ty od karmy. Musíš koupit Shadow Flame totiž, víš? Ty Kriste. Tak to je unlucky, okay, jo. Okej, huge. Urgot montáž. Ježiš, to je penta. To je penta pro hvězdu, vole. To je penta pro hvězdu. To je penta pro hvězdu. Ne, to. To je ono. TikTok. Tohle v tom je taková chyba, kdy oni prostě vždycky, když mě hrajou nějakého čampa nebo dělají cokoliv, co dělají ve hře, tak to okopírovávají od ostatních. Mm-hmm. Jo, že prostě, že se podívají, jak to někdo hraje, nebo podívají se, jak někdo staví itemy, což jako není špatně. To je dobrý začátek, ale podle momentě, mě. Jako. Ano, v momentě, kdy prostě oni jsou na té topové úrovni, tak v ten moment by měli jako přemýšlet a dělat si vlastní jako itemy, vlastní. Aha. Prostě dřív jsi si měl prostě tam, v louku nebyl žádný guide. Žádný stránky, které ti řeknou, co za to lžeš, byl Moba Fire. No jasný, ale... Zůstaňme ještě u Máry, protože tady vlastně se nám setkává fantastický příběh, který doufám, že samozřejmě bude končit tím, že budete někdy proti Aldovi hrát finále Worlds, ale do té doby zatím zůstává jenom... To by se jenom... NA musela dostat ze skupin, doufám, že tady je ještě... Už to tam solí, vole. Ne, týden netrénuje americký tým a už je solí, vole. Ne, ale ty nechápeš, jaký je to rozdíl. Já přijedu z té Ameriky, přijdu do těch EU scrimů a já jenom prostě sedím a já říkám, kamo, NA nemá šanci. Jako legit nemá šanci. To je... A to teďkom Evropa je tak špatná, by the way, tak špatná. Ale prostě ten individuální skill je úplně někde jinde, jo, to je úplně šílený. Kup Last Whisper, proč když má Dominika? Kdo je Dominik? Ta piči. To je kámoš, víš, já když s ním hraju, tak nestavím penetraci. Okay. Na moudro večera z hospody? Tak já vám řeknu asi skoro to stejný, co Alda. Akorát trošku z jinačího pohledu. Nebojte se prostě zavřít se a dělat to, co vás baví, makat na vašich snech. Protože nic vám neuteče, bude to... Rok. Možná dva. Jo, jak jsme tady říkali, ale prostě nic vám neuteče. Ti lidi, kteří o vás stojí a mají vás rádi, tak vždycky na vás počkají. Ano. A to je to nejdůležitější, jo. Takhle aspoň odseparuješ... Ti, co tě mají rádi a ti, co přesně ne, tak. No. Takhle prostě odseparuješ to, co tě má rádo, to, co tě nemá rádo. A prostě dělej to, co tě baví. A běž si sakra za tím. To je asi to nejdůležitější, co... Jakož to nějaký jako... Rádoby gamer asi můžu předat.